Potěšit své fanoušky se rozhodl Rob Halford. Dva z jeho klasických soulových počinů vyjdou vůbec poprvé na vinilu. Jedná se o alba Crucible a Made of Metal. Obě budou vydány v několika limitovaných barevných variantách a omezený počet kopií bude ke všemu osobně podepsán Robem Halfordem. Supersonic silver flying machine, made of metal.